Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si ukážeme novej valentýnský update. Ne jenom, že nám nabušili totálně shop novýma skinama, dokonce se půjdeme podívat i na Potion lásky. Říkal jsem si, co to sakra je za item, a ano, ve hře se nachází elixír lásky, je to růžovej elixír, určitě si ho dneska ukážem. A já to asi nemusím dál obkecávat, můj kód všichni určitě znáte, když tak první odkaz dole pod videem, tam zakoupíte můj stylovej merch a jdem na video. It's different kinds of fish to find a heart wild date for fish stick. Tady bude mít někdo rande. Oh no, já myslím, že tady budou pruty, kámo. To úplně nejde podle plánu. Já nevím, jestli půjdou dělat všechny ty challenge jako v jedné hře, nebo jestli se vždycky budu muset zabít nebo lívnout. Každopádně tady si chytneme 3 různé rybky, myslím si, že to nebude nějak extra velký problém. Paráda. Super shieldfishka, tu si využijem, ta se nám hodí. A nějak se nám nechytaj, to není dobrý. Takže máme 2 fišky, jak můžete vidět ze 3. Tak možná můžeme schytit tu normální sardinku malinkou, protože se nám to určitě bude počítat. Yes, máme to, získali jsme za to easy 20 000 expů, což je docela dost. Tak, to bychom teď měli mít splněný a mělo by se nám, ne, ono se nám to asi neukáže, pokud se nezabijem. Tak jo, to bychom měli první stage hotovou. Jako druhá stage je, aby jsme jim naservírovali rybku k jejich rande. Můžeme ji naservírovat v podstatě úplně kdekoliv, protože to je tady za Weepingem, tady ve prostřed, dokonce tady u Tomáta a v Kregi. Je to v podstatě úplně jedno, kde to naservírujete. Bohužel nemůžete udělat všechny questy v jedné hře, takže se vždycky musím zabít. Každopádně pojďme jim to naservírovat. Here we go, tady to máme. Takže tady vám dám čerstvý rybičky a máme to easy 20 000 dalších expů. Přátelé, tohle je strašně jednoduchý způsob, jak vydělat expy. Pokud nemáte level 100 nebo pokud nemáte ještě celý battle pass, tak rozhodně tady ty valentýnský questy udělejte, protože vás to docela dost boostne. Tak jo, přátelé, a jako poslední stage tady k fištikovýmu rande máme najít růži, která se nachází tady, nebo tady. Nevím, proč mi to teď neukazuje vykřičníky, každopádně v těchto dvou lokacích se to někde má nacházet. Jdem se to najít. Máme to tu kontestěný. Každopádně, jak můžete vidět, tady máte kytku, neboli přesně růži. Opa, gam style. Pojď, sundej mě. Hej, ne, podívejte se na ní, ne, ona mě nechá žít, pane bože, tady se rozdává lásky, díky, mám tě rád. OK, přátelé, tohle byla stage 3, dokonce jsme si našli frajerku, která nás nechala žít. Doufám, že to fištikový vyjde, takže všichni určitě napište do komentářů good luck for fištik. Budeme mu držet palce, myslím si, že mu to klapne, myslím si, že dost jsme mu pomohli a teď už je to jenom na něm, na chlapákovi. Další challenge, tady máme Grimbles a to je asi moje nejoblíbenější challenge, nebo jsem na ní nejvíc zvědavej, protože kam zase se mi to neukazuje, tady jsou 3 lokace, kde se nachází růžovej potion lásky. Ten mě strašně zajímá, strašně mě zajímá. Měl by se nacházet tady a ještě tady na 2 lokacích. Nikdo s náma nepadá a je, ježišmarja, tak to je hustý, tak to je hustý. Elixír lásky. OK, to by bylo, to jsme kolektli. A opět nemůžeme to splnit dál, takže se musíme zabít. Potom, co jsme sebrali zajímavý, hodně zajímavý elixír lásky, tak teď ho máme doručit Big Chugovi, buď sem, anebo sem do slurpy. A pro koho asi bude? Že by se k tomuhle skinu, to samý i k fištikovi, protože fištik holka ještě vlastně neexistuje a ani vlastně neexistuje frajerka k tomuhle Chuck skinu, takže že by tyhle 2 skiny měly v budoucnu své frajerky, své partnerky ve hře, který bychom si taky potom mohli koupit za V-Bucks jako skin, to by bylo docela zajímavý podle mě. Koukám, že no, slurpy je docela contesting běžně, takže se není čemu divit. Rychle si tady dáme nějaký shieldy a půjdeme to tady odevzdat. Mělo by to být tady. Yes. Tak tady máš Chuck Chugu.
Další 20 000 XP. Tyjo lidi, tohle jsou asi nejrychlejší XPčka v mém životě. Musím říct, že vypadá ohromně. Kam já bych ho chtěl vypít, i když no možná ne, tyjo. Ne, spíš ne. Přece jenom, ne. Měli bychom mít teď tady poslední úkol z valentýnské edice, nebo předposlední vlastně, a to je Collect Chocolate Boxes from Pleasant Park Holly Hedges od Retailero. OK, takže jdeme se vydat na dlouhou cestu, protože jelikož tohle není stage 2 toho challenge stejný, tak můžeme to udělat v jedný hře, ale potřebujeme na to určitě auto. Oh, good movement. Nechci nic říkat, ale frajerka se do nás ani nestřelila. Tak jo, přátelé, první čokoláda se nachází tady na téhle poličce. První čokoláda ze tří, nevím, jestli se jich tady nachází víc, každopádně jedeme do retailu, tam je ještě zóna a jsou tam i dvě ty čokoládové krabičky nebo bomboniéry prostě. Tak jo, přátelé, další bomboniéry se nachází tady v tomhle obchodě. Tady druhá bomboniéra se nachází tady v tomhle doghouse. Tak. Že měla by být tady na posteli, OK. Tak tady, dobrý. Další 20 000 XP, borci, to je pohoda, ne? Ale když už jsme došli až sem, zkusím to vyhrát. Každopádně to není konec všem challengeím. Pokusím se pro vás ještě najít valentýnskou kuši, protože pokud dáte s tou valentýnskou kuší 1000 damage, tuším, že to je hned jako první challenge, ano, tady. Pokud dáte s touhle valentýnskou kuší 1000 damage, tak byste měli získat pickaxy, který jdou získat pouze jenom za tyhle challenge na Valentína. Nejsem si popravdě jistý, jestli ty pickaxy získáte, nebo pickax, jsou to dva meče, jestli ten pickax získáte pouze z tady tý challenge, a nebo musíte splnit všechny, který jsem vám právě teď ukázal. Já jsem teď udělal tuhle challenge s tím, že Lovely nám dá stage 2, což je její poslední challenge, a to je, aby jsme darovali její kartičku jakýmukoliv NPCčku, takže stačí prostě jít k jakýmukoliv NPC ve hře, dát mu tu kartu a máte tuhle stage 2 splněnou a potom už vlastně stačí dát jenom těch 1000 damage tou kuší a získáte dalších 55 000 XP a později byste měli dostat ty pickaxy, který ale bohužel Fortnite ještě neukázalo nebo neoznámilo, určitě už budou někde líknutý, ale tady se to ani nepíše, že je dostanete. Každopádně takový malý secret pro vás, ale pokud uděláte všechno to, co jsem udělal já na tomhle videu a jestli pak dáte i ten damage tou kuší, tak určitě to byste potom měli dostat. OK, tak tenhle frajer byl dobře nalútěný. Jako já nevím, co chci, jestli chci raketomet anebo tohle. O, hele, chci tohle. Aha, nechci, protože nemám rakety. Au. Mně se to tam nechce postavit. Kámo, můj bloom, nebo spíš aim. Oh, a tenhle frajer měl tohle. Tak pozor, tak si to vezme místo exotický snajperky. A jako nebudu vám lhát, není to nejlepší zbraň. A dát s ním 1000 damage asi nebude úplně nejjednodušší. Každopádně, kámo, tak to bude těžký, s tím dát 1000 damage, to asi nedám v tomhle videu, to se jako omlouvám, ale to bude fakt těžký. Koukneme se, kolik dává vůbec ta na jeden hit dává pouze 68 damage, kámo, a nedává žádný damage ani skoro do struktur, tak lidi. To bude pain, to bude možná lepší dát na, někde na landingu a na blízko, ale kámo, prostě, jakoby já jsem s ním fakt špatný.
máme to! Hezky, tak jsme tady tu hru zakončili s parádním minim. No, moc parádní nebyl, ale poslali jsme každému lásku, koho jsme potkali. Tak to má být. A dostal jsem nějaký stavím Alexu, ani jsem ho nechtěl splnit, ale OK, děkuji. A jdem si splnit poslední challenge, což je vlastně ta kartička, kterou máme dát tady Lovely kterýmukoliv NPCčku. A jelikož já padám do Katikornu a Katikorn je prostě moje main lokace a vždycky tam má 100% spawn rate, kit, tak rozhodl jsem se dát svýmu nejoblíbenějšímu NPCčku tuhle kartičku, která nevím, jaký má smysl. Každopádně dolů do komentářů mi klidně můžete napsat, jakýmu NPCčku jste dali tu kartičku vy, jaký vaše nejoblíbenější NPCčko je. Máme to dokonce na hotdropu, takže určitě nám nebudeme sami. Bylo by dobrý, kdyby nám právě hned takhle na hotdropu padla ta kuš, aby jsme ji mohli používat celou hru. Já ji zkusím sehnat, tuhle hru, zkusím ji používat. Pokud umřem, nedá se nic dělat, asi tady nebudu dávat 1000 damage zkusší, protože stejně by to potom všechno Boďa stříhal a všechno by střihnul. Takže dáme tady kartičku Kitovi, já vezmu. Kamo. Yes, stihl jsem to. OK, máme to hotový. Mimochodem, pokud jste si říkali, wow, ty jsi to stihnul fakt rychle, ani jsem si toho nevšiml, protože jsem zmáčknul dvakrát Ečko. Vy, když chcete třeba nakoupit nějaký předmět u NPCčka, tak stačí k němu přijít, dát Ečko a když najdete na ten předmět, tak dát Ečko a on vám to jakoby automaticky hodí na tu možnost toho nákupu, je to snad like. A když dáte znova Ečko, tak automaticky se to potvrdí, takže jo, takhle jsem to splnil. Jak jsem říkal, hele, asi nemá smysl tady dávat 1000 damage s tou kuší. Měl jsem jí půlku hry nebo čtvrt hry a nedal jsem s ní damage ani jeden. Každopádně se na to zaměřím potom ov video a měl bych získat právě ty valentýnský nože, ten pickaxe. Mám na to 6 dní, vy taky, teď vlastně 5, protože vy to sledujete o den později. Včera vyšel ten update, takže si pospěšte udělat všechny tyhle challenge, protože nejenom, že získáte spoustu expu, ale získáte možná to třeba ani nedají, ale měli by to dát. Není to tady napsaný, ale podle mých zdrojů by tam ten pickaxe měl za tyhle challenge být. Já si myslím, že dnešní videjko bych mohl takhle ukončit. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když na ní hodíte like, po případě odběr se zvonečkem a já se dneska s vámi loučím. Mějte se krásně, čau.